Ahoj dámy a pánové, já jsem Jiří, včera jsem pro vás točil představení a dneska si společně natočíme Let's Play. Nebudu hrát celou hru nejspíš, projedu prostě první dvě fáze, první dva levely a pak třeba ukážu příklad, jak se bude proti pirátům, ale je to super jednoduchý, takže abyste si mohli udělat lepší představu o tom, jak ta hra probíhá, jdeme na to. Teď vidíte tenhle pohled, kdy koukáte na mě, avšak já se to tady teď přenastavím, tu kameru dám za sebe, abyste viděli detailní záběr na stůl a co se tady vlastně děje. Myslím si, že ten záběr na to, jak já u toho sedím a koukám do karet, asi úplně nepotřebujete vidět. Tak jo, jdu si to přenastavit a jdeme se do toho pustit. OK, jsme teda připravení začít. Já tady mám připravený balíček hrozby, balíček počátečních karet Robinsona, balíček karet stárnutí, s tím, že ve spodu jsou zamíchaný dvě karty pokročilého stáří. Tady vidím, že se přibližují dvě pirátské lodě, nemají ani žádnou speciální podmínku, takže vidím, na jakou sílu se mám připravit po třetím kole. Začínáme samozřejmě v zelené fázi. Začínáme s 20 životy. Hraju na tu úplně standardní obtížnost, neboli obtížnost 1, nemám to nějak pokročilý. Myslím si, že pro mě to bude akorát. Tak jo, bez nějakého otálení, jdeme se do toho pustit. Takže otáčíme dvě karty hrozeb, průzkum ostrova se sílu, vyžadující sílu 1, na voru k vraku, vyžadující sílu 0. Tady je, z druhé strany by se z toho stala dvojka, kterou bych já pravda, že chtěl. Takže jdeme na průzkum ostrova. Můžu otočit až dvě karty zdarma, takže první je 0, druhá je 0. Tahle karta by se mi docela hodila, tak já si doplatím jeden život, abych otočil jednu kartu navíc. A mám tu vytouženou jedničku. Dobrá, takže mám sílu 1, to mi stačí. Z této karty se stává moje karta, která mi jde do balíčku. Všechny použité karty jdou na můj odhazovák. A jdeme dál, další dvě karty hrozby. Divoká zvířata se 4, na vodu k vraku s 0. Já si na tu 4 zatím zpočátku vůbec nevěřím, takže tu odhodím bokem. A na vodu k vraku otáčím první kartu. Minus 1. No, to se mi moc nehodí. Každopádně tahle ta hrozba vyžaduje sílu 0, takže já mám minus 1 aktuálně, takže zaplatím jeden život, abych byl na té 0. Rozhoduju se teda tím pádem, že to dobrovolně nezvládnu, že selžu a za ten jeden život, co jsem zaplatil, můžu teda odstranit tuhle tu kartu, jde úplně pryč ze hry. Úplně šupnu někam bokem, tak, ale tuhle kartu teda bohužel nezískám, ale aspoň jsem si vyčistil balík od minus jedničky. Jdeme dál, úplně stejný výběr koukám, zase si vyberu na vodu k vraku, protože prostě na ty divoká zvířata si netroufnu. Můžu otáčet jednu kartu zdarma, jdem na to. Jednička, OK, za nulu bych byla radši, ale tak dobrá, získal jsem to. Strategie, má to na sobě schopnost, dvakrát výměna, to znamená, že vy můžete vyměnit už dvě karty, co jste odhalili a třeba vám za to přijde nějaká lepší. Tak, jdeme dál. Podrobný průzkum ostrova, divoká zvířata. Divoký zvířata bych chtěl spíš, protože to je síla 3, ale já si na tu sílu, vyžadovanou sílu 4 nevěřím zatím, takže jdu udělat podrobný průzkum ostrova. Můžu otočit až 3 karty. Minus 1, OK, 0 a minus 1. No, dobře, takže kdybych se to teď rozhodnul selhat, tak bych musel doplatit kolik? 4 body života, to se mi zdá, že to už je docela dost, jako jak mám furt hodně, ale zkusím schválně ještě zaplatit ten život a odhalím další kartu a to je 0. A to už je docela dobrý, protože bych je mohl odstranit všechny, tak jo, takže já jsem aktuálně sílu minus 2, abych se dostal na 2, tak musím zaplatit 4 životy, což teda je hodně, pravda že, ale aspoň tady ty všechny 4 karty odstraním úplně pryč ze hry a už mě dál nebudou plevelit můj balíček. Kartu si se nezískám, ale myslím si, že pro čištění dost dobrý. Jinak tahle ta hra má opravdu spoustu možností a spoustu strategií a cest, jak ji hrát, takže pokud se vám zdá, že dělám nějaký tahy, který byste vy udělali jinak, tak je to úplně v pořádku, protože fakt těch variant, jak se ta hra dá projít, je podle mě několik. A na Geeku jsou o tom rozsáhlé diskuze, co je vlastně ta správná strategie, či není. Každopádně, pokud byste něco zahrali jinak než já, doporučuji si na hru počkat, až vyjde, koupit si a zkusit, jestli by vaše metoda byla efektivnější než ta moje. Tak jo. Podrobný průzkum a pak jenom klasický průzkum ostrova. No tyjo, tady to dává život, tak potom zkusím jít schválně, takže průzkum ostrova, jdeme na to, otáčíme jedna karta, nic mi to nedá, ale má tu schopnosti 2 životů a jednička, super, tak já teda použiju tu vrchní kartu, aby mi to dalo ty 2 životy, tak a mám sílu 1, což teda je vyžadováno, takže kartu získám, je to karta se sílou 1 a má schopnost, že mi dá jeden život, to je podle mě úplně super, tak do začátku do balíčku, tak.
Můžeš se projet Kvarku anebo průzkum ostrova, tady to je nulka plus jeden život. Já schválně zkusím ten podrobný průzkum ostrova, protože to dvojka, dává ještě život, to samé, co jsem teď získal. Vlastně ne, to je dvojka, to je trošku lepší. Tak jo, tři karty otáčíme, nulu, nulu a nulu. Tak, já ještě vím, že v tom počátečním balíku Robinsona je někde dvojka, ještě jsme ji neotočili a moc karet tam nezbývá, tak já schválně teda zkusím doplatit jeden život. Minus jedna, ale to není dobrý, to není dobrý. Zkusíme ještě, hele, tady ta dvojka, OK. Takže mám aktuálně sílu jedna, ale potřebuji ještě o jedna víc, tak prosím, zkusíme. Minus jedna, jsme na nule. To je hrozný. Jako, je tady poslední karta a to může být fakt cokoliv. Buď to zaplatím dva životy, odstraním si ty dvě minus jedničky, což není teda úplně jako špatný. A nebo zkusím ještě pushnout tu poslední kartu, ale Bůh ví, co tam bude. Já možná nebudu tolik riskovat, zaplatím prostě dva životy, abych teda měl tu požadovanou sílu dva. Odstraním si teda ty minus jedničky pryč ze hry a bohužel kartu nezískám, ale myslím si, že už mám téměř odhazený balíček pryč z mínusu, což mně přijde hodně fajn. Lidojedi za pět a navoru Kvraku za nula. Lidojedi žadou pětku a já myslím si, že už stejně bude, dostanu se k míchaní balíčku, což by teda eventuálně bych to mohl třeba zvládnout, ale jako bojím se toho, protože nemám moc životů. Tohoto je fakt těžký podle mě, já zkusím možná, ještě do Lidojedu nepůjdu, zkusím navoru k vraku, tak otáčím jednu kartu, je to nula, OK, to mi stačí na její splnění, takže získám kartu, tak. Beru další dvě hrozby, už nemám balíček, za huku se mi tam přimíchá stárnutí, tady máme co? Na vodu koraku průzkum ostrova, tohle to bude jednička plus jeden život, tohle to nula plus dvě karty. Já teda zkusím průzkum ostrova, protože potřebuji, abych trošku nabral sílu. Tak, potřebuji odhalovat karty z balíčku, žádný tam nemám, takže vezmu karty, co jsem už zahrál ze svého balíčku, vezmu jednu kartu stárnutí, nekoukám se na ní a přimíchám ji takhle prostě do balíčku. Celý balíček si teď následně zamíchám. Škoda, že není balíček obalený. Kdybych ho měl obalený, třeba v Diamond obalech mých oblíbených našich, tak by to šlo určitě líp a bylo by to trošku efektivnější zamíchání. Každopádně poradíme si hezky po starou manuálním mícháním hezky takhle. Tak. Jdeme na to. První karta 0. Druhá karta 0. Tak jo, chce se mi to pušovat, nebo zaplatím jeden život, odstraním si nulu. Zkusím to ještě pušnout s jednou kartou. Nula. No, to je otázka. Skválně zkusím ještě jednou. Tak, vybavení, takže to rovnou jdu použít, protože mám furt sílu nula, mi to umožní ještě ten efekt plus dvě karten, je to máme německou kopii, pokud jste si nevšimli ještě, máme tam samozřejmě naše přelepky. Tak já teda použiju tu schopnost, můžu tím pádem vytáhnout další dvě karty, takže hele, první, OK, tam mi stačí, mám tu sílu jedna požadovanou, má to na své efekt, to rovnou aktivu, abych dostal zpátky jeden z těch životů, co jsem za to utratil, super, a karta je tedy moje. Jelikož ta karta dává nějaký životy, tak myslím, že se může hodit a v budoucnu mu ještě přijde k užitku. Přijde mi vhod. Tady určitě na voru k vraku úplně prdím, to mě nezajímá. Mě zajímá ta dvojka tady, tu chci získat do balíčku a můžu otáčet až tři karty zdarma. První karta plus dva životy, okamžitě aktivuju, to prostě chceš. Jdeme dál. Druhá karta. A máme tady tu kartu stárnutí. Hloupý. Můj Robinson je dump. Tak jo, rovnou toho využiju, jelikož musím doplatit dva životy, pokud se teda rozhodnu failnout, já to chci failnout. Musím zaplatit dva životy, abych dorovnal to, cokoliv potřebuje ten průzkum. Tím pádem můžu odstranit kartu stárnutí. Pokud vidíte, ta ikonka trošku není vidět, ale tady si můžete všimnout, že karta stárnutí vyžaduje dva žetony zdraví, aby se dala odstranit ze hry. Takže si ji takhle hezky odstraním. Kartu sice nezískám, ale aspoň jsem se zbavil jedné karty stárnutí. Tak, lidojedi. No, jelikož jsem tam už tak nějak, mě došly ty nuly, mě přišlo. Tak schválně zkusím, jestli náhodou ty lidojedy nezvládnu. Možná teď uvidíte ten největší fail, co v tomhle gameplay udělám, ale zkusím se jim postavit. Tak jo, jdem, otačíme pět karet. První, druhá, třetí, čtvrtá a pátá. OK, takže mám sílu 4. To je hodně dobrý.
Takže zkusím pokračovat dál, takže zaplatím život, otáčím kartu a máme to tam, mám sílu, pardon za to tlesknutí, možná mám to urvalo uši aktuálně. Mám sílu 1, 2, 4, 6, což mi teda stačí na poražení a předekládá se mi, dostávám do balíčku kartu zbraň s hodnotou 4, to je úplně super. Tak, dvě úplně totožní karty, každopádně na druhé straně vím, že to jsou nuly, tady to dává jeden život a tady to dává krok minus jedna. Tohoto je hrozně zajímavý efekt. To krok minus jedna znamená, že vy když jste, dám příklad, kdybych byl už tady ve fázi červený, tak samozřejmě jsou už ty úkoly těžší a to minus jeden krok dává, že já se když ten efekt využiju, tak kartu, kterou aktuálně řeším, tak budu řešit, jako kdyby byla v předchozím kole, jo? Takže kdybych byl v červeném, tak bych neřešil, že to má tři, ale řešil bych, že to má jakoby jedna. Ta karta je fakt zajímavá a myslím si, že bych ji asi aspoň jednu bych rád do balíčku získal. Tak jo, tačím jednu zdarma. Nula, to mi úplně stačí, takže splněno. OK. Průzkum ostrova dvakrát, jednou to má sílu dva, jednou to má jedničku a potom to má zdvojení. Karta zdvojení je úplně podle mě super, protože on vám to zdvojnásobí... Karta zdvojení je podle mě úplně super, protože vám to zdvojnásobí sílu jiné karty. A může se to dost hodit. Jako dvojka je super fajn, jako fakt hodně fajn číslo, ale to zdvojení já nevím, já bych to... To prostě z jedničky udělá tu dvojku ve finále, takže jo, proč ne? A ze čtyřky to udělá i osmičku, takže OK, jdem na to. Jedna karta, stačí mi, super, tak jo, mám to. Bum. Jdeme dál. Už mě bude docházet balíček, můj balíček, takže budu muset zasmíchat. Tak, a co tady máme? Máme tady dílka zvířata za 4, anebo tohle. To umí, to je jednička a má to zničení? Zničení. Efekt zničení funguje tak, že můžete jednu ze svých vyložených karet otočit lícem dolů a na konci vlastně tohodle vyhodnocení toho daného průzkumu se ta otočená karta lícem dolů zničí pryč ze hry. Je to asi nejlepší způsob, jak likvidovat stárnutí, protože tím nemusíte platit právě ty životy drahocený. Každopádně, no, nejsem si úplně jistý. Já svýmu balíčku docela už začínám věřit, tak schválně se zkusím postavit divokým zvířatům. Tak, jedna karta, nula. OK, OK. Ty nuly tam prostě ještě furt jsou v tom balíčku, přimíchávám kartu stárnutí a jdeme na to. Teď tady udělám takový krátký střih, protože si to tady udělám takzvaný magic shuffle a na to koukat asi nepotřebujete. Dobrá, pokračujem, takže můžu táhnout ještě další tři karty. Nula, jednička, která mi dá život, OK, aktivuju, pojď. Tak, a ještě jedna karta zdarma, OK, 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 hele, to beru, to rovnou využiju k tomu, že já teda teď musím doplatit ještě 3 životy, abych měl tu úroveň 4, tím pádem já to splnit nechci, rovnou teda zaplatím ty 3 životy a odstraním teda ty 3 karty s nulou, protože aspoň, já jsem jakoby už šel do tohohle hazardu, nebo do téhle karty právě kvůli tomu, že jsem viděl potenciál docela si pročistit balíček od těch nul, co tam ještě zbývají, takže jakoby, tady to byl docela i můj. Říkal jsem si, když tu kartu získáme, to dobrý, když odstraním nuly, tak to je taky dobrý. Takže vlastně jako je win-win pro mě. Tady vidím zničení dvojka a jedna s efektem podbalíček. Myslím, že podbalíček dělá to, že můžete jednu svou kartu, co jste už vyložili, vzít a strčit ji dolů do spod svého balíčku. Tak se třeba dá dobře zbavit karet stárnutí nebo nějaký nuly, protože vy, když dáte podbalíček kartu, kterou jste vyložili zdarma, tak za ní můžete vyložit novou náhradu, abyste fakt měli ty karty, ten počet zdarma, který vám byl povolen tím hazardem. Každopádně zničení asi teďkon upřednostním spíš, obzvlášť kvůli tomu, že to má sílu 2. Tak, hele, máme tady kartu stárnutí. Moje nejvyšší tažená karta bude mít hodnotu 0. To super prostě na prd. Tak otočíme další karty. Jednička, OK. Vlastně si říkám, že jsem možná to měl dobrovolně jako selhat v tom a odstranit si to za 2 životy. No nic, už jsem to začal dělat, ale... No stejně, no vlastně tahle karta způsobuje, že tahle karta má teď jakoby hodnotu 0. Z čehož jsem teda jako fakt nakrklej, takže já zkusím zaplatit život, měl jsem to fakt odstranit. To byla, tady vidíte přesně, proč já tu hru nejsem v ní efektivní, protože měl jsem hned po tom, co jsem tohle otočil, měl jsem ji odstranit, no nevadí.
Tak jo, hele, máme tady plus jeden život, aktivuju, dám si ho, jo, už vidíte, já mám, už mám jenom prostě také 6 životů balancu na tom nejnižším počtu, co tam tak jako zhruba jde, nebo jako takovým ten ještě únosná hranice, řekněme. Tak jo, každopádně nejvyšší karta je moje, pro mě nula, nebo se chová jako kdyby byla nulka, takže tady mám nic a mám jedna, jedna, což je teda dva, super, získám to, nevím, proč to vůbec okecávám. Mrzí mě, že mě zůstalo to vyděšený, to stárnutí, že mě to zůstalo v balíčku, protože mě to bude dělat pekelce dál a byla to chyba, měl jsem to odstranit. Tak jo, poslední dvě karty z hrozeb. Takže podrobný průzkum ostrova na vodu k vraku. Já bych tady prostě teď jdu po těch velkých číslech, takže jdu určitě po tomhle. Tak, odstraním. Hele, první karta, mám to. Co víc si přát, tak jo, super, zvládnu jsem to. Karta zdvojení, to právě podle mě dělá to, že to zdvojí nějakou kartu, jako sílu té karty. OK, dobrali jsme balíček karet hrozeb, tím pádem končíme zelenou fázi, přecházíme do žluté fáze, už to bude těžší na splnění, tak jo. Zamíchá se nám balíček karet hrozeb, které jsme nesplnili, ve kterých jsme selhali, vytvoří se nám tím pádem nový balíček a pojedeme zas na novo. Tak jo, jdeme na to. Divoká zvířata, dvakrát dokonce, jelikož jsme ve žlutým, už teda řeším to číslo ve žlutým, takže potřebuji 7 na oboje, v oboje to má trojku, takže teď si spíš rozhoduju podle efektu, plus jedna karta, jedna výměna. Já jsem osobně asi spíš plus jedna karta, jo, asi, hej, v oboje prostě je dobrý, no, tady mi to přijde docela podobně dobrý, tak začneme, hele, nula ze začátku, super, minus jeden krok. Tak, teď vidíte, proč to je dobrý. Ty knihy, já když je teď aktivuju, tak se k té kartě nebudu chovat, že potřebuje 7, ale jako kdyby potřeboval 4. Hlavně je pak si uvědomit, že po zbytek kola už budete zase používat to v tom žlutým. Tak jo, omlouvám se za krátký střih, ale bohužel jsem nevybil foťák, takže jsem ho musel znovu nabít. Mezitím jsem si udělal kávu, magický to nápoj, ale to nás teď nezajímá, stejně na pustém ostrově kávu nenajdete, takže prostě pokračujeme. OK, můžu otočit ještě další dvě karty, jdeme na to. Takže první, zdvojení. OK, a ještě teda jedno zadarmo, 4. Dobře, škoda, že teď padla 4, je to trošku vyplýtvání, tím, že by mi stačilo si to jen snížit, ale vlastně já to stejně musím udělat. OK, takže použiju krok minus 1, to znamená, že se teď aktuálně k tomu chovám, jako když jsem v zelený fázi, takže mi to stačí 4 a tady už mám dokonce hned 5. A ještě bych si mohl to mohl zdvojit, měl bych 9, wow, každopádně splněno. Tak jo. Škoda, to je občas takhle ten efekt, občas to přijde tak jako, že byste si to radši nechali na jinou kartu. Zkusíme dát divoký zvířata, i když teď, když tam už nemám tu 4, tak se toho docela bojím. Výměna krát 2, OK, to by šlo, 0, to by nešlo, 0 plus 2 karty, to si nechám tady nahoře, že bych to mohl případně aktivovat, a ještě jedna karta zdarma, 0 plus 2 životy, OK, tak jo, hele, plus 2 životy, beru. Teďkon. Asi ještě použiju první výměnu, tam je totiž způsobí to, že já teď můžu vlastně vyměnit i ty dvě karty, co už tady mám, buď to, i tu, co jsem použil, klidně můžu vyměnit. Já se teda rozhodnu vyměnit tady tu nulu, protože jsem stejně jsem její schopnost použil, tak místo ní si vezmu jedničku, OK, a rozhodnu se za ten druhý efekt vyměnit tu druhou nulu, vždycky to jde na váš odhazovák, další karta, znova nula, nevadí. Tak, co tady máme ještě? Mám teda aktuální sílu 1, potřebuji 7, to je blbý, to je fakt blbý. Takže použiju tady tu vybavení, to mi dá plus 2 karty. Tak, jedna karta a druhou kartu už tady nemám, takže budu muset zamíchat svůj odhazovací balíček a přibude tam karta stárnutí. Čehož se teda začínám docela děsit, abych byl upřímný, protože už vím, že někde v mém balíčku je jedna karta stárnutí, která mi z nejvyšší karty udělá nulu. A ještě k tomu tam teď míchám nějaký další pekelec, který mi určitě jako nepomůže v tom, abych nějakou kartu porazil. Mám takový dojem, že jsem si teď ukousnul moc velký sousto a sílu 7 budu nabírat jenom horko těžko. Každopádně uvidíme, mám 8 životů, no, což s tím se ještě jako dá se s tím ještě pracovat. Tak jo, ještě teda jednu kartu si můžu dovolit vzít, protože je z toho efektu. Tak, výborně, máme tady vyděšený, takže nejvyšší karta, co vytáhnu, bude 0, teď při mém štěstí tam padne 4. No, jak vyřeším tuhle situaci? Mám aktuálně sílu 2 a musel bych doplatit 5 životů a zbyly by mi jenom 3 a to mě přijde, a vlastně ani to ne, mám sílu 1, musel bych zaplatit 6. To by mi zbyly pouhý 2 životy, což je teda absolutně šílený a vůbec se mi to nechce dělat. Tohle, vybrat si tuhle kartu, že jí budu čelit, byla úplně esenciální chyba, bych řekl.
Každopádně zkusím otočit ještě jednu kartu navíc. Je to zase nula a já začínám být trošku vyděšený. Můžu teď jako udělat to, že vymažu ty karty, jo. Mohl bych zaplatit 6 životů a vymazal bych si tady 1, 3, 4, 5, 6. Vymazal bych si tady ty všechny nuly i tu jednu vyděšenou, no. A pak bych se teda modlil, abych... Tohoto video nemá být dlouhý, jo. Takže já schválně udělám takový Geronimo a já to zkusím, jo. Rozhodnu se, že to nesplním, mám aktuálně sílu jenom 1, protože z té druhé jedničky mi to vyděšený udělalo 0, takže já teď musím zaplatit takhle, Ježiši Kriste, 6 životů a teď teda budu odstraňovat karty. Teď jsem tady se ještě zamyslel, jestli to je vlastně dobrý nápad, protože se tady tím odstraním ty dva efekty a možná jsem si tady teď nechal jeden život navíc, než mám mít. Za to se ještě tak omlouvám zpětně, až na záznamu to uvidím. Každopádně já do toho stejně půjdu, protože prostě tyhle ty dva efekty, oni jsou fakt jako dobrý a já je tam chci mít, ale to vyděšený už nechce, aby mi tam zůstalo, jo? Takže tady prostě odstraňuju. To je za 2 body, za 1 bod. Tohle to je teda za 4. bod a teď teda můžu odstranit tady ty dvě, ale já si je tam nakonec nechám. Tady ty půjdou pryč ze hry, tady ty si tam nechám, protože ty efekty jich mám rád a můžu ještě využít do budoucna, byť to jsou nulit. Ale tohle jsem nesplnil a mám tady už jenom 2 životy. Myslím si, že mám mít 1, ale jak jsem tady přemýšlel a do toho řešil techniku, tak jsem se do toho trošku zamotal, že se omlouvám. Možná teď aktuálně podvádím, ale jak vidíte, moje schopnost přežít tuhletu hru začíná se podobat docela jako mizivý šanci. Tak jo, čemu chci čelit? Já se začínám trošku bát o své zdraví, ale myslím si, že to tady tu sílu 3 bychom mohli přece jen urvat na 2 kartách. Hele, jídlo, okamžitě beru 1 život, 2. karta zdarma 0, minus 1 krok. To využiju, tím pádem řeším, že to je, jakoby vyžaduje to sílu 1, kterou já tady mám. Dobrý, takže splněno, máme mimikry. To udělá krát 1 kopie, to je efekt, který mi umožní skopírovat efekt jiný karty. Tak, co tady máme dál? Síla 5 nebo síla 1? Jelikož jsem odstranil tu kartu, která mi z nejvyšší karty dělala 0, tak se docela už i věřím na tohle. Každopádně mám jenom 3 životy, takže jsem takový na váškách v tom. Zkusíme to, prostě budu teda ten gameplay absolutně crazy a wow! Dobře, už máme sílu 4. Tak, a máme sílu 5, výborně, rovnou aktivuji ten efekt, dostanu život. A karta je moje. Co to má na sobě? 2 a 1x výměna. Super. Tak jo, začíná se trošičku dařit. Lidojedi za 9, jelikož jsem si aktuálně použil svůj 4, tak na lidojedy úplně prdím. Vůbec, jako já bych do nich normálně šel, protože oni pak mají jinak sílu 14 v té červené úrovni. Ale jelikož já si myslím, že se do ní ani nedostanu, tak budu čelit jenom voru. A já teď právě zjistil, dámy a pánové, že karta vyděšený, nejvyšší karta se rovná 0, je ve hře 2x, což jsem doteďka nevěděl, takže jsem z toho úplně, ale úplně, no prostě, jo, dobrý, já nevím, co mám teď aktuálně dělat, popravdě, já bych nejradši z toho ostrova odplul a nechal se sníst žralokem dobrovolně. Zaplatím jeden život, nebudu to už řešit, tuhle kartu, prostě tohoto stejně asi neodstraním, protože prostě, no to je, já to ani nebudu vysvětlovat, proč to dělám, jsem to mrzu, to je úplně, tohle jsem si nerozil vůbec dobře, tuhle partii. Ale je to ta druhá karta starnutí, která byla v balíčku, tak třeba už teď byl lepší. Na tohle si teď netroufnu, půjdu po něčem mírnějším, koukám, že mám furt nějaký nuly ve hře, 1x zničení, jo, to by šlo. Já každopádně utratím 1 život, odhalím kartu a samozřejmě to úplně brutálně přestřelím. Výborně. Každopádně tady využiju zničení, takže já to použiju. Tady tu kartu otáčím lícem dolů. Teď jsem teda vyřeším ten celý, tu celou hrozbu, takže tohle to získám do svého balíčku. A karty, co jsou otočené lícem dolů, na konci takhle tahu, tak ty jdou pryč ze hry. Pokračujeme dál, na voru, k vraku, průzkum ostrova, tady se mi víc líbí asi, tady dává to aspoň sílu 1, což je podle mě lepší než 0. Tak, 1, OK, 2. karta zdarma, 0, plus 2 životy, dobrá. Tak já jsem úplně rád, že jsem si nabral ty karty, co dávají životy, protože jak bych z toho byl teď úplně ztracený, si myslím. Tak, a co teď, no, můžu to pásnout, zaplatit 2 životy, což se mi nechce, tak já zkusím dát 1 život,
otočit. Tak super, máme sílu 3, takže jsme tohle to splnili úplně. Krása. Jdeme dál. No, krása to není úplně, mám 3 životy, sakra. Tady jsem fakt hodně na váškách, jo. Tohle chci extrémně, ale síla 5, já tomu balíčku furt úplně nevěřím. Tady to je plus 2 karty. Ty plus 2 karty se podle mě můžou dost hodit. Navíc sílu 1 podle mě zvládnu docela obstojně. Byť teda, no, dobře, no, sakra, no to je přesně to rozhodování. Zkusím být úplně šílený, zkusím prostě udělat podrobný průzkum ostrova. Můj Robinson je velice, jak to říct, svůj život úplně nemá rád a rád riskuje. Takže ok, máme zdvojení, to je super. Tak a zbraň, výborně, tak já použiju zdvojení, zdvojnásobím sílu zbraně, takže to bude aktuálně 4, tady mám sílu 1, takže jsem 5, tím pádem jsem získal tady kartu vize, která má sílu 2 a umožní mi uspořádat 3 karty. Tenhle efekt je fakt dobrý, protože vy se podíváte na 3 vrchní karty z balíčku, můžete si je tam vrátit v jakýmkoliv pořadí, ale navíc můžete ještě jednu z těch 3 karet odhodit na discard. To znamená, když tam najdete stárnutí, tak se ho odhodíte a víte, že vám teď jakoby nepřijde v následujících 2 kartách, což je podle mě fajn. Divoké zvířata se 7 nebo kvoru. Já aktuálně mám jenom 1 kartu, takže vím, že určitě budu míchat balíček a já teda schválně se zkusím postavit divokým zvířatům, odhalím 1 kartu a má zdvojně, je to 2, to je super. Tak jo, sice si teď zamíchám svůj dobírací balíček, ale už tam mám docela dobrý efekty, mám tam už pár dobrých čísel, ke kterým, když se k ním nedostanu v rámci těch karet zdarma, tak snad ty 3 životy mi ještě budou stačit a nebo nějaký vlastně efekty v té hře mi umožní se k těm vysokým číslům v balíčku dostat. A když náhodou se k ním dostanu, tak mám tady už připravený to zdvojení, který teda dokáže výrazně pomoct. Já zase udělám střih, tak balíček mám zamíchaný a jdem teda otáčet dál, mám už ještě 3 karty, hele. Jídlo plus 1 život určitě si hned beru, to se bude hodit. Další karta zdarma, 1, OK, se začnu dávat takhle dolů. Ještě jedna karta zdarma, hele, minus 1 krok, to je úplně super. Tím pádem já to rovno použiju, chovám se k té kartě, jako by to potřebovalo jenom 4. Zdvojení použiju třeba na to soustředěný, takže je to aktuálně to má sílu 2, což teda mám tu požadovanou sílu 4, jo, 2, mám dokonce 5, takže úplně super. Získám zvířata do svého balíku, síla 3 a můžu zničit 1 kartu z mých vyložených, úplně krása. Poslední 2 karty z žluté fázy. Začínám fakt svému balíčku věřit, takže jdu na podrobný průzkum ostrova, vytahuji až 3 karty, jsem genius, realizace a strategie. Takže výměnu, já mám aktuálně stejně sílu 6, úplně v pohodě, získávám tuhle kartu a jdeme na 3. fázi. Hodně teď uvažuji, jestli vlastně mám ještě v tom gameplay pokračovat. Já si myslím, že pro demonstraci toho, jak ta hra jako taková vlastně vypadá, to úplně bohatě stačí. Úplně stejným způsobem, jako jsem hrál doteď, tak bych prošel vlastně i tu červenou fázi a potom bych čelil pirátům. U pirátů prostě vy si vyberete, kterýmu z nich chcete čelit jako první. Vyberete si ho, tady vám to ukazuje, kolik vlastně karet si můžete otočit zdarma. Pak klasicky můžete doplácet za 1 život, si otočíte novou kartu. Vyžaduje to sílu 20. Jen tak pro částečnou demonstraci si to můžu ukázat, takže já si tady prostě rovnou začnu vykládat 6 karet, který si můžu vyložit zdarma, protože prostě proč ne, hele už tady mám 100, jo, výborně. Karta velmi unavený, tu jsme dokonce řešili s Dančou v pravidlech, ona vám zamezí v tom, abyste, že už jako nemůžete dobírat ty karty, co máte, co si můžete vzít zdarma. Úplně super, jako k ničemu, jakože úplně to vás to štve, každopádně já teda tím pádem využiju výměnu, možná, hele, nejdřív si teda aktivuju jídlo, takže dostanu 1 život. Teďkon aktivuju výměnu, takže, já se to takhle nahoru, takže vyměním, tuhle kartu zahodím, vytočím místo ní novou a druhou kartu, kterou vyměním, bude možná ta karta s tím jídlem. Jako dává to sílu 1, asi tam může přijít něco lepšího, no, co přijde. 1 můžu udělat kopii. Kopie znamená, že můžu skopírovat nějaký vlastně efekt. To si možná nechám na to zdvojení. Tak jo, můžu ještě otočit teda 2 karty zdarma, proč už tady nemám tu stopku, zbavil jsem si ji takhle efektivně, takže otáčím další 2 karty zdarma. Ok, zničení, to mělo přijít, když tam, no, nevadí. A vyděšený, hele, nejvyšší karta se rovná 0.
Výborně, rovnou jdem na ní. Takže aktivu zničení, tuhle kartu otočím, tím pádem já vyneguju ty její schopnosti, koukám, že se nám to leskne, dám to někam takhle bokem, udělám si tady větší prostor, teda, ať to vlastně vidíte. Tak, tady ty dvě karty jsem už mám použitý, bojuju teda proti těmhle pirátům, tuhle kartu jsem si vynegoval, je otočená dolů. Tak, co tady mám dál? Můžu dělat kopy, můžu dělat zdvojení, to zatím nechci, tak já otočím tady vybavení, můžu otočit další dvě karty. Hele, zbraň, super, a čtyřka, no úplně krásný, hele. Tak jo, zkusíme to začít tady nějak kombit mezi sebou. 6, jo, 6 karet zdarma mám vyložených. Tak jo, myslím si, že furt budu potřebovat ale ještě víc karet. Každopádně, já teda, když použiju zdvojení, tak tady z té karty udělám osmičku. A teď, když udělám, já tam mám ale ještě nějaký trojky, no, možná by to stalo za to zkusit prohledat balík a vložit nějaký trojky, protože já bych pak mohl udělat kopii, skopírovat to zdvojení a rovnou to poslat na jinou kartu. Vy totiž nemůžete jednu kartu zdvojit víckrát než jednou, to znamená, já už nemůžu jako zdvojit zase zbraň, jo, takže zbraň je osmička, já si to dám takhle možná takhle k tomu, ať jako vidím, že se to zdvojilo, takže to je 8, 10, 11, 12, 13. No, mám sílu 13, potřebuji ještě o 7 víc. To je tím, že jsem ještě neprojel to červený kolo, jo, ale tak jdeme dál. Tak zaplatím život, otočím další kartu, plus 2 životy. Hele, rovnou si to tady hodíme, ať to máme. Tak, další život platím, další kartu chci. Hele, uspořádej 3 karty, to by mohlo být dobrý, je to dvojka, tak jo, jdem na to. Uspořádám 3 karty, takže mrknu se na vrchní 3 karty. Jednu z nich můžu odhodit a vrátit je v jakýmkoliv pořadí, tak já asi odhodím jedničku a nahoru si tady připravím trojku, tak super. Rovnou teda teď zaplatím život, abych si teda teď vyložil tu trojku, co jsem si tam tak hezky připravil, a teď teda udělám, že použiju kopii, pomocí kopie já skopíruju to zdvojení a to zdvojení použiju na tuhle zkušenost, jo, takže už to není trojka, je to jakoby šestka. Tady si dám tu kopii, abych si to zase pamatoval. Tak, tady ty dvojky naházím k sobě, ty jsou mi úplně k prdu. Tak, tady si naházím ty standardní karty. Tak, kolik mám aktuálně sílu? Tak tady mám sílu 8, tady mám, takže to je 8, 10, 11, 16, 17, 19, 20, takže mám přesně, tady aktuálně mám přesně sílu na to, abych ty piráty zvládnul. Já samozřejmě, kdybych projel i tu červenou fázi, měl bych tam víc karet stárnutý, měl bych tam víc jakoby karet v tom balíčku jako takovým, takže by to bylo třeba těžší, nebo naopak by to bylo ještě lehčí. Záleží na tom, jaký bych měl balík. Každopádně takhle bych porazil jedny piráty, hotovo. A kdyby se mi takhle obdobným stylem, já teď samozřejmě všechny ty karty, co tady mám, tak bych musel odhodit. To otočenou lícem dolů bych spálil a teď bych musel čelit i těm druhým pirátům a kdybych je zase porazil, ty už teda vyžadou 40, takže větší masakr, a kdybych je porazil, tak jsem vyhrál celou hru. Každopádně myslím si, že na demonstraci hry Pátek by to úplně bohatě stačilo. Děkuju, že jste sledovali tento let's play, snad jste si o té hře udělali nějakou představu. Já se moc těším, až vyjde česky, protože ji mám fakt hrozně rád a já se budu těšit na vás u nějakého dalšího videa. Mějte se hezky, hrajte kvalitní hry a vidíme se brzy. Ahoj!